Čerstvá salámová okurčička. Ne. Janečko, nevyhoď tu okurku! Janečko, nechte z toho! Něčeho rotopec. Jo, já jsem zatočil. Hej, co to je? Alice! Pane bože. Hej, ale to má brambory. Děláme brambory. Až máme sex autě. Žampiony. Žampiony. Asi budeš vracet. Ne se vracet nebylo. Dej ještě. No tak se napij toho druhýho, jo? Napij se toho druhýho. Napij ti. Já. Ty na ní se učím. Máš mě ráda jako sex autě. Máš mě ráda jako sex autě. Máš mě ráda jako sex autě. Ty večer si vyje nejčerstvější tu papriku. Čuhy. Máš mě ráda koule. Nejsou koule. Počkej, to je tvá švárka. Mám mě ráda jako sex autě. Sedm na to, to bylo nás vyhodit. Hovězí polévko. Sníme to. Bujony. Na bujony. Ochutnej to. Bujony. Já ukousnu máslo, chceš to vědět. Já na mě zbývá. A dej si to prázdno. Pojď. Fuj to tak. A potřebuje takhle. Zpátky do ledničky. No? Proč?
Já jedla zelí. Jo, to je zdravý. Co je to? Strom a tam je kříž. A za chvilku tam bude oko. Jaký oko? No a nám ho vyřízne, každeš? Hustý. To je hustý, že jo, tam to. Oholíbej to. Čím na to? Nějaký hovno. Ona se s tím zavětšila, protože... To snad ne. To snad ne. Musíme oholit to. Tady to oholit. Fuj, ten más oholíme. To jsou jako nové. Vraťme to tam zpátky. S tím tím nosem. Pipi. Pomoc mi! Pomoc mi! Ty ďábelská to omítko. Pomoc mi! Pomoc mi! Pomoc mi! Víc nebudu jede! Ser na to do píči, ti říkám. Sr na to! No, A jo! Jo! Do píči. Dávaj jíst. Počkej. Úplně zahrozí. Mám tě ráda jako sex v autě. Takže prší. Jo. Prší, je celé, jak konečně pojedeme. Pojedeme. No? Nic. Paměťovka, teda, kde je paměťovka? Já jsem idiot. Ona taky. Já nechci, už jsem to viděla 10krát asi. Víno má něj drogy. Čum na ty drogy, paralel. Sus, paralel, sus. Paralel sus. Já tady se mají nějaký klíky. Ty tady nějaký klíky, no sáhej. Čo? Čo to se našlo mezi lékama? Oni se léčí cibulí. Oni se léčí cibulí, či? Jsme proti těm upírům, proti upírům. To je čestné. Krávo jedna. Já ti říkám, budeš tady dlouho házet tou zeleninou, můj milovanou. Já si s ní většinou prdě. Kozy. A vaginu taky. Co tam děláš s těmi dětmi? Jako Sochy. Sochy. Co tam děláš s těmi dětmi? Sochy, ty krávo. Hej! Ty už to viděla. Nyní nehodně. Ne, zabijou je. Děti. Jaký děti? Jaký děti? Moje děti. To není vtipný, sakra, já si na to koukat nebudu. Můžeš lítat. Já můžu lítat. Ale fakt. Lítat. Já vím. No protože. Do prdele! Mám tě ráda jako sex v autě. Sex bomb, sex bomb. Janí, a tak se. Hej, co tam máš? Je to krásný! To on. Tady se to lepí, na čelo. Aby mi lidi
zkrácenou. Teď lítám jako